Dobré odpoledne, vážení přátelé a milí hosté. Než se pustím do toho, co mám napsáno na tomto papíru, tak bych chtěl poděkovat dechové hudbě Hornobojani za překrásnou fanfáru. Děkuji. Takže ještě jednou dobré odpoledne. Jsem rád, že vás všechny domácí přespolní můžu přivítat tady na kopci Ledánov na malé slavnosti u příležitosti oficiálního otevření naší nové rozhledny pro veřejnost. Jsem velmi rád, že mohu mezi námi přivítat vzácnou návštěvu senátora za okres Břeclav, pana inženýra Hajdu. V zastoupení hejtmana Jihomoravského kraje je přítomen člen zastupitelstva Jihomoravského kraje, pan doktor Stanislav Svoboda. Vítám samozřejmě i všechny přítomné starostky a starosty okolních měst a obcí, dále zástupce spolupracujících agentur, zástupce dodavatelské firmy, členy našeho zastupitelstva, zástupce základní organizace exportu Poleradicí, našeho pana faráře, zástupce tisku a tak dále. Všichni budou ještě jmenováni v průběhu programu. Tolik tedy uvítací část.